Krásný den, vítáme vás při sledování druhého dílu z cyklu Podsta Haně Hegerové, kde jako první uslyšíte píseň Tota Helpa, jež je známá v jejím podání. Už jste si někdy zkusili představit vanu plnou fialek? Já si ji představuju vždy, když slyším právě následující píseň a paní Hana o tom ledasco ví. Všichni bez spole.
Trampoty s láskou jsou věc, která se prolíná napříč generacemi, ale i národnostmi. Jako další totiž uslyšíme francouzský chanson Ne me quitte pas od Jacquesa Brela, který do češtiny přespívala Hana Hegerová a je známý pod názvem Lásko prokletá. Bude následovat píseň opět nostalgická, jak už to teda v repertoáru Hanky Hegerové bývává, a jmenuje se Potměšilý host. Je to jedna z kultovních jejich skladeb, protože kdo z nás čas od času nebilancuje svůj život? Samozřejmě, že jsou písničky, které jsou nejlépe znějí, když se zpívají v originálu. Takže Jacques Brel, Ne me quitte pas. Jsou 4 ráno, nebo víc. Jsem vzhůru, koukám na měsíc, anebo dolů do ulic, kde lampy bloudí. Snad je to jedna z nočních můr. Co vidím, to je soudní dvůr. A ten mě teď soudí.
Soud rána, to je nespavost. A notně potměšilý host je seriózní na výsost a tak mě teď soudí. Já ale kuráž pozbírám a řeknu všechno popírám, jen ať si mě klidně soudí. Ať mě klidně soudí, já se nepřiznám. Asi nevědí, že slouží službu medvědí, když v roli svědku povědí, že mám ráda třeba bílé růže. I to, že ještě radši spím a ve snech často zabloudím k vůni mužské kůže, to mi nepomůže. Co napůl je, chci docela. Chci vstát jak ptáci z popela a dělat, co se nedělá. A za to mě teď soudí. Chci v káti světa hledat špunt, když na huntě jsem, poznám hunt a v zlatě jeho kontrapunkt. Proto nezabloudím. A tak se nepřiznám. Soud mi říká, už to vzdej. Jen na sebe se podívej a zapravdu nám dej, že jsi pěknej ptáček. Jen pohleď na svou minulost a pochop, že v nás hárá zlost. Tak požádej nás o milost a začni s pláčem. Já koukám vzhůru na měsíc a taky dolů do ulic a sama sebe slyším říct, nejsem z těch, kdo loupí. Už nechte dalších průtahů, jsem vinna v plném rozsahu hlasům, co mě soudí. Já se přiznávám, soudí. No ale na závěr to musíme samozřejmě odlehčit. Kolik je 3 a 2? 3 a 2 je 5. A 1, 6. A když si zopakujeme tuto základní matematiku, tak si potom vypočítáme velmi snadno, že za další týden uslyšíme poslední pokračování našeho pořadu Podstahaň Hegerové a můžete ho zhlédnout v neděli 31. října v 19 hodin na kanálu YouTube Souboru Generace. Thank you.
šest, země to je svět, a léčka lest, límeček je fest, a láska pěst, dokonalý test. Za noci je hvězd, až zamrazí, miliony cest do pohrázy, jenom jedna jest, tou cestou cest, a v tom je právě test. Zvona nebo ex, staletí nebo okamžik, vezmeme si lexikon nebo dotazník. Souníte, že sex je láska bez, myslíte, že rex je jenom pes, jenomže on rex je také král, a žiletky jsou ex, extra speciál. 100 000 hvězd, věčnost nebo vteřina, kde náš svět asi končí. A jedna šest, kolik máme let a kolik hvězd, kolik máme cest a která jest tou naší cestou cest.